Milé sestry a bratři, buďte srdečně vítáni dnešnímu večeru, který na Zelený čtvrtek si církev připomíná jako den ustanovení svaté večeře Páně. Dovolte mi přivítat vás proto slovem žalmu 111. Památku způsobil předivnými skutky svými, milostivý a milosrdný Hospodin, pokrm dal těm, kteří se ho bojí. Na věky je pamětliv své smlouvy. Amen. Posaďte se, prosím, ale než budeme zpívat další píseň, dovolte mi, abych připomenul několik motivů, které se k dnešnímu večeru dají navázat ještě na starobylou slavnost židovskou sederové večeře. Podle Božího příkazu, aby oslavili, připomenuli si a zpřítomnili vysvobození z otroctví v Egyptě, slaví Židé každoročně v tomto čase také svátky Pesach, svátky překročení, nazývané také svátky nekvašených chlebů nebo svátky vysvobození. Slaví se to od 14. dne měsíce Nisan, zhruba v těchto dnech 14. Nisan hebrejského počítání byl myslím v pondělí. Protože jsme křesťané, jsme vírou v Krista naroubováni na ušlechtilou olivu Izraele, jak píše apoštol Pavel. A příběh o vysvobození z otroctví je tedy i naším dávným příběhem. Díky sederu nějak chci, abychom si to připomněli i my. Sederová slavnost má pro nás totiž velmi zvláštní význam právě proto, že hod Beránka se svými učedníky tu slavnostní večeři slavil Pán Ježíš, tak jak si to budeme za chvíli připomínat v textu písma. Právě při té sederové večeři, při svém posledním stolování s učedníky, jim Pán Ježíš přikázal, aby slavili i oni, jako učedníci Ježíše Krista v té novotě, aby slavili tuto památku hod chleba a vína, svatou večeři Páně, Eucharistii, nebo jakkoliv jinak se to nazývá, to čiňte na mou památku, řekl Pán Ježíš, když on slavil s učedníky hod Beránka. Následující den on sám, jako ten Boží Beránek, zemřel, aby nás vysvobodil z otroctví hříchu. Sederová večeře, která je plná symbolů, obsahuje mnoho motivů, které zajímavým způsobem se pojí k Pánu Ježíši, k jeho dílu a smrti. Pomáhá nám lépe porozumět smyslu a tajemství oběti velikonočního Beránka Ježíše i tajemství a hloubce večeře Páně. Při sederové večeři nejde jenom o vyprávění o tom vysvobození z Egypta. Ke slavnosti patří jídlo, které Židé mají připravené na nádherných talířích a zvlášť tam právě mají vystaveno všech několik druhů, které patří k té večeři. Vajíčka, zelené byliny, hořké byliny, nějaký karpas a jan. To tady nebudu vám všechno tím vás zatěžovat, ale všechny tyhle symbolické a obrazné prvky připomínají, že Boží spása se týká celého člověka, jeho slov i činů, jeho rozumu i smyslu, ale také třeba i pocitu, třeba chutí. Do toho všeho nějak jsme vtaženi. Samotnému slavení pasky předchází důkladná příprava. Kromě toho, že se chystají zvláštní jídla, používají se zvláštní nádoby jenom pro pasku, tak hlavní bývalo, že se důkladně uklízel dům a hlavně vedle vší špíny a nepořádku
mělo být vyčištěno a odstraněno všechno to, co připomínalo, co obsahovalo kvas. Kvas, symbol hříchu. V předvečer prvního dne pasky, svátku nekvašených chlebů, dělá představený domácnosti poslední závěrečnou přípravu tím, že prošel se svíčkou celý dům a hledal, pokud tam někde nejsou zbytky chleba nebo kvasu. To byla vždycky taky zajímavá akce pro děti, protože vždycky se tam někde kousek nějaké kůrky schoval a děti, které měly hledat s otcem, ve chvíli, kdy našli nějakou tu kůrku, byly odměněny. Když se takto se svíčkou zahajuje sederová večeře a začíná se jedním slovem požehnaný si Hospodine Bože náš králi vesmíru, který si nás posvětil svými přikázáními a přikázal si nám odstranit kvas. Kvas je nalezen a musí být buď vynesen ven, anebo spálen v ohni. A když je tohle všechno uděláno, zazní jedna zajímavá formulace. Představený rodiny říká, všechen kvas je pryč, ale pro jistotu, kdyby se něco stalo, co jsme zapomněli, vyslovme tuto tradiční průpověď. Jakýkoliv kvas, který ještě může být v domě, který mám nebo jsem neviděl, který mám nebo jsem neodstranil, ať je jako by neexistoval, ať je jako prach země. Vyspituj mě, Bože, poznej mé srdce, zkoumej mě a poznej mé myšlení, pohleď není-li ve mně cesta trápení a veď mě cestou věčnosti. Tímhle začíná sederová večeře. Vnímáte, jaký je v tom krásný symbol, že má-li člověk přistoupit ke slavení s Hospodinem, to nejdůležitější je očištění. Ba vyznání, možná, že jsem, Pane Bože, na něco zapomněl. I to prosím, odstraň. A pak následuje další krásný symbol, kterého si taky vážím. Ještě předtím, než se rozsvítí, než se zahájí celý seder, byly na sederovém stole dvě bílé svíce a čest zapálit je má žena. To je zajímavé. Ale Židé tvrdí, že Izrael byl zachráněn z Egypta, protože ženy oné dávné generace byly shledány spravedlivější než muži. Jakási podsta ženě tedy je dána tím, že hlavní nejkrásnější svátek židovských bohoslužeb zahajuje žena zapáleným svící a vynesením krásného požehnání. Požehnáli jsi, Hospodine, Bože náš, králi vesmíru, který si nás posvětil svým přikázáním a přikázal nám zapalovat sváteční svíce. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože náš, králi vesmíru, který si nám dal svá přikázání a posvětil nás skrze Ježíše, našeho Mesiáše, světlo světa. Zapalujeme toto pesachové světlo na památku našeho vysvobození z otroctví. Tímto krátkým uvedením do souvislosti sederové večeře zahajme i my dnes tu slavnost připomenutí či ustanovení večeře Páně a budeme zpívat v tuto chvíli píseň 323.
Pán raněn jest pro přestoupení naše. Dbej na měsíc Abib, to je měsíc klasu, abys slavil hod beránka Hospodinu svému Bohu, protože tě Hospodin tvůj Bůh v měsíci Abibu vyvedl v noci z Egypta. Hospodinu svému Bohu budeš obětovat hod beránka z bravu nebo skotu na místě, které Hospodin vyvolí, aby tam předvalo jeho jméno. Nebudeš při něm jíst nic kvašeného. Po 7 dní budeš při něm jíst nekvašené chleby, chléb poroby. Neboť si chvatně vyšel z egyptské země. Po všechny dny svého života si budeš připomínat den, kdy jsi vyšel z egyptské země. A na celém tvém území se u tebe po 7 dní neuvidí kvas. Z masa, které připravíš prvního dne na večer, nezůstane nic přes noc do rána. Nebudeš moci připravovat hod beránka v kterékoliv ze svých bran, které ti dává Hospodin tvůj Bůh, jenom na místě, které Hospodin tvůj Bůh vyvolí, aby tam přebývalo jeho jméno, připravíš hod beránka. Večer, při západu slunce, v ten čas, kdy jsi vyšel z Egypta, budeš vařit a budeš jíst na místě, které vyvolí Hospodin tvůj Bůh. Ráno se pak vrátíš a půjdeš ke svým stanu. 6 dní budeš jíst nekvašené chleby, 7. dne bude slavnostní shromáždění pro Hospodina tvého Boha. Nebudeš vykonávat žádnou práci. Svíce nohám našim a světlo stezce naši je slovo Hospodinovo. Amen. A teď malinko posunu. Posuňte se a najděte si tu písničku na papíře. Už jsme naznačili, že to, co Židé slaví jako hod beránka, zvláštním způsobem patří na Ježíše Krista. Ježíš Kristus o sobě řekl, že nemůže zahynout nikde jinde než v Jeruzalémě. Několikrát předtím se ho Židé pokoušeli zničit a všechno to potom vychází a jsou, jak si zapadá do sebe až tehdy, kdy Ježíš je v Jeruzalémě. Nový nekvašený chléb, ale zároveň ten beránek, který je obětován, je tedy Ježíš. Připomeňte si dnes si toto písničkou, kterou už jsme jednou zpívali. Doufám, že máte všichni lístečky, pokud ne na kraji lavice. Podejte si na kraji lavice, jsem to podal.
si chleb živý, který se stoupil na tuto zem, za pokrm hladových duší. Tělo tvé dává se všem, Ježíši, ty si chleb živý, který se stoupil na tuto zem, za pokrm hladových duší. Tělo tvé dává se všem. Spatří slávu Bohu, kdo tvé tělo jí. Pane, posiluj mou duši ke spasení. Ježíši, ty jsi chléb živý, který se stoupil na tuto zem, za pokrm hladových duší. Tělo tvé dává se všem, Ježíši, ty jsi chléb živý, který se stoupil na tuto zem, za pokrm hladových duší. Který v Ježíši Kristu pro nás připravil tohle úžasné spasení slovy apoštolského vyznání víry. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Přestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím Ducha svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchů odpuštění, těla smrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Posaďte se a poprosím o ohlášení. Krásný dobrý večer přeji. Dovolte, že vás seznámím s běžnými informacemi. Nedělní opěra na hlavní dar lásky Jeronimovy jednoty činila 15 000. Moc krát vám děkujeme za vaši štědrost. Zítra, Velký pátek, den křižování Páně, začínáme už 8 hodin večeři Páně, v 9 hodin budou české bohoslužby s pašijemi, v 17 hodin hlavní bohoslužby s večeři Páně. V sobotu 15. dubna od 19 hodin bude v Třinci v Týsí představení pašije Křehká síla, které zahrnuje 13 písní propojených recitací v pásmo, umocněné tancem a obrazovou projekcí. Na představení se podílejí solový zpěvací roková kapela Komorního orchestr a 60 členy smíšený pěvecký sbor. Na projektu spolupracují profesionální, poloprofesionální a amatérští umělci z Olomouce i jiných měst, jejich loňská velikonoční premiéra měla nečekaný úspěch. Takže vás srdečně zveme v sobotu v 7 hodin večer do Třince. V neděli, ve velikonoční neděle, ten vzkříšený páně, polské bohoslužby v 7.45, v 9 české bohoslužby, na kterých proběhne ofiera na potřeby našeho sboru.
Ve velikonoční pondělí se potkáme zase v 9 hodin na takových netradičních bohoslužbách, do kterých se zapojí některé složky z našeho sboru. Diakonie ČCE, středisko celostátních programů a služeb v rámci projektu Doma, pořádá zde, tady u nás ve sboru, besedy a setkávání s cizinci. A bratr Václav Rádoš, který je krajským kontaktním pracovníkem projektu a který ty setkávání a besedy organizuje, pro tento projekt zároveň hledá dobrovolníky. Hledá dobrovolníky nejenom pro té besedy, ale především pro vyučování češtiny a angličtiny. Pokud by vás to zajímalo, kontakt na něj najdete na plakatcích u vchodu z kostela, ale také můžete přijít za mnou, já vám předám kontakt. U vychodu z kostela si můžete zakoupit dubnové nedělní listy, které jsou laděné postně i velikonočně. Potravinová banka je stále aktuální, každou neděli můžete do kanceláře, dokonce každý den můžete do kanceláře přinášet různé trvanlivé potraviny. Za vaše dáry moc krát děkujeme. Podrobnější informace o zmiňovaných i dalších akcích a pozvánkách si můžete přečíst před sály kostela nebo na zborových stránkách. A nyní se krátce pomodleme. Náš drahý Pane, my ti děkujeme za tu zvláštní chvíli, ve které chceme si připomínat to všechno, co jsi prožíval těsně před svou smrtí. Děkujeme ti, že ta poslední večeře s těmi učedníky, to byl zvláštní okamžik, který si měli zapamatovat nejenom oni, ale také i my. Pane, prosíme, aby tvoje tělo, tvoje krev, chleb a víno, aby to nebyly jenom pro nás symboly, ale aby to byl pro nás opravdový život. Pomož nám žít s tebou a v tobě. Pomož nám žít pro tebe. A proto přinášíme ti ty, kteří prožívají teď možná tak různého druhu utrpení, trápení, problémy. Především přinášíme ti všechny nemocné. Ti, kteří zápasí ze svými nemocí. Pane, prosíme, abys ty byl na blízku každému z nich, ale abys také je posilňoval a především dával jim poznat, že jsi opravdu blízko a že je vedeš i přes ty nemoce. Prosíme o tvůj dotek, tvoje uzdravení, protože, Pane, jedině ty jsi ten nejlepší lékař. Prosíme také, aby v životě každého z nich dělá se tvoje vůle. Přinášíme ti také ty, kteří prožívají trapení kvůli jiným problémem. Prosíme, aby každý z nich hledal právě to řešení u tebe. Aby, Pane, každý z nás, protože každý z nás prožívá různé problémy, abychom vždycky s tím, co nás tíží, uměli přicházet k tobě. Ptát se tebe a hledat tvoje řešení a tvoje cesty. Tobě se odevzdáváme. Drahý náš Pane Ježíši, když přicházíme k tobě v moci Ducha Svatého. Amen. Jezu Kriste, všedrý kněže, soudcem duchem je.
od toho, který byl, který je a který přichází. Poslyšte, bratři a sestry, slova, která mají mít základem pro dnešní přemýšlení z Lukášova evangelia z 22. kapitoly od 7. do 20. verše. Nastal den nekvašených chlebů, kdy měl být zabit velikonoční beránek. Ježíš poslal Petra a Jana a řekl jim, jděte a připravte nám beránka, abychom slavili velikonoční večeři. Oni mu řekli, kde chceš, abychom ji připravili. Řekli jim, když vejdete do města, potkáte člověka, který nese džbán vody, jděte za ním do domu, do něhož vejde, a řekněte hospodáři, mistr ti vzkazuje, kde je světnice, v níž bych jedl se svými učedníky velikonočního beránka. A on vám ukáže upravenou velikou horní místnost, tam připravte večeři. Odešli a nalezli všechno, jak jim řekl, a připravili velikonočního beránka. Když nastala hodina, usedl ke stolu a apoštolové s ním. Řekl jim, velice jsem toužil jísti s vámi tohoto beránka dříve, než budu trpět. Neboť vám pravím, že ho již nebudu jíst, dokud vše nedojde naplnění v království Boží. Vzal kalich, vzal díky a řekl, vezměte a podávejte mezi sebou. Neboť vám pravím, že od této chvíle nebudu píti z plodu vinné révy, dokud nepřijde království Boží. Pak vzal chléb, vzal díky, lámal a dával jim se slovy, toto je mé tělo, které se za vás vydává. To činte na mou památku. A právě tak, když bylo po večeři, vzal kalich a řekl, tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Pane Ježíši Kriste, zvláštním způsobem zveš i nás, abychom s tebou a v tobě obnovili smlouvu, abychom rozpoznali, jak ty svým utrpením z nás snímáš naše břímě a zveš nás ke slávě svého království. Přijď i dnes mezi nás a dotýkej se nás svým slovem. Amen. Milé sestry a bratři, chci spolu s vámi dnes připomenout význam a hloubku svátosti večeře Páně a onoho ustanovení, které Pán Ježíš Kristus zanechal svým učedníkům jako závěť. Závěť těsně před svým ukřižováním. Jak už jsem řekl v úvodu, Pán Ježíš spolu s učedníky slavil ten večer se svými před svým zatčením sederovou večeři, která se slaví jako zahájení týdenní slavnosti svátku Pesach, Paschy, hodu beránka. Tento svátek slaví Židé na věčnou památku od svého vyvedení z egyptského otroctví, slaví jej jako nejslavnější svátek v roce. Slovo Pesach či Pesach, od níž máme odvozené slovo asi pašie, znamená přeskočení či pominutí a připomíná událost, kdy Hospodinův anděl přinášející smrt prvorozeným v Egyptě pominul či přeskočil domy Izraelců, které byly poznamenány krví beránka. Svátek Pesach se tedy slaví právě kvůli této velké noci, kdy v celém Egyptě jasně Bůh demonstroval, že nikoli božský farao, ale on sám vládne nade vším a i nad životy lidí. Tenkrát v té noci bylo v každé domácnosti nejméně jedno mrtvé tělo. Ale buď toto byl zabitý beránek v poslušnosti Božího příkazu, anebo hrůza
mrtvý člověk, prvorození, nástupce rodu pro Egypt. Hrozná rána, která definitivně přiměla i zatvrzelého faraona, aby Izraelce pustil z otroctví. Pro Izraele naopak to byla veliká noc vysvobození. A na památku toho se slaví svátek Paschy, svátek Velké noci, svátek, který následně pokračuje týdenním svátkem kvašených chleb. A asi jste už také několikrát slyšeli, že Pán Ježíš usedl s učedníky k té poslední večeři jaksi o den dříve. Pravděpodobně tam platil řád, že poutníci z Galileje zabíjeli své beránky v chrámě takto o den dříve, protože to jinak nešlo ani technicky zvládnout při desítkách nebo možná spíš stovkách tisíců poutníků, kteří přicházeli vždy s beránkem. Zatímco domácí Judejci a jeruzalémští, ti pak zabíjeli beránky přímo v předvečer hlavního svátku. A v té zvláštní režii, která zjevně ukazuje Boží svrchovanosti, Pán Ježíš poté, co oslavil s učedníky poslední večeři a ustanovil ono zvláštní připomínání, ještě té noci byl zatčen, brzy ráno odsouzen a ukřižován. Takže umírá na kříži přesně v tu chvíli, kdy jsou v chrámě zabíjeni ti velikonoční beránci, kdy hlavní proud židovstva si připomíná to zvláštní veliké, že pro krev beránka oni byli přeskočeni trestem. Ta dávná připomínka vysvobození z otroctví se tak časově setkala s událostí nového významu a vytvořila předpoklady pro vznik nové smlouvy. Vždyť beránek Boží byl zabit, jeho krev byla prolita a to vše se stalo, jak pravil Pán Ježíš před tím uzavřením nové smlouvy. Vždyť i ten Boží beránek byl přiveden k oběti nejen tak ledaským, ale samotným vyvoleným národem mezi všemi ostatními kněžským národem, tak jako beránci byli rituálně poráženi právě kněží. A do tohoto nadčasovaného rámce, který probíhá, tedy zapadá i naše připomínání ustanovení večeře Páně. Zelený čtvrtek, večer před ukřižováním, jeden poslední večeře. Čteme, když nastala hodina, usedl ke stolu a apoštolové s ním. Domnívám se, že už tady ten překlad a možná, pokud si vybavíte a pokud máte doma obrazy večeře Páně, nejznámější ten od, tuším, Michelangela. Prosím? Leonardo. Od Leonarda da Vinciho. Ten obraz je skutečně malován tak, jako že u toho učedníci sedí. Nicméně je to trochu zavádějící. Ježíš se svými apoštoly tenkrát neusedl, ale ulehl k hostině. Slavnostní hostiny se odbývaly na lehátkách, takže stolovníci leželi na boku, podpírajíc se loktem a druhou volnou rukou si brali jídlo. Ta poloha v leže má zvláštní důvod. Židé si připomínají, že pokud byli otroci, tak jako otroci běžně jedli ve stoje, ve spěchu. To, co my běžně zažíváme asi ve školních jídelnách, nebo když rychle někde letíte na oběd ve spěchu, rychle to odbí.
Zatímco jejich egyptští páni ti si na hostinu udělali čas a prostě se k ní položili, vyprávěli, rozkládali. No, byl to jejich čas obrovské relaxace. A právě proto Izrael, když byl z otroctví vysvobozen, jako projev své nové důstojnosti slaví památku svého vysvobození v leže. Už nejsme otroci, už jsme svobodní. Vzpomínali přitom na dávné otroctví, ale v poloze, která jim připomíná tuhle myšlenku. Už jsme svobodní. Dnešní Židé při slavení sedorové večeře zachovávají pro nás podivný zvyk. Když si připíjejí z poháru, mají tam 4 přípitky během té večeře, mají se naklonit doleva. A při tom naklonění doleva vypít ten pohár, a to je zbytek onoho významu, slavit v leže. Dodnes si takhle připomínají, že tam je jakýsi prvek, který jim připomíná, byli jsme otroci, ale už nejsme. I my slavíme večeři Páně jako připomínku Ježíšovy smrti, v pokání myslíme na své příchy, ale zcela zásadně už jako pokřtění. To znamená už svobodní, už dědicové Božích zaslíbení. Nebudeme si kvůli tomu lehat při slavení večeře Páně. Ale prosím, vložme si do mysli tuto myšlenku. Slavíme večeři Páně jako svobodní, ne jako otroci. Hned druhým krokem ceremoniálu sederové večeře je obřadné umývání rukou. To je odkaz k ustanovení, jimž se Áronovi synové měli umývat vždycky, když přistupovali ke službě ve stanu setkávání. Nejprve, než začali vysluhovat, tedy všechno to, co se týkalo obětí, měli se umýt. Totéž máme v Novém zákoně, v listu Židům je napsáno, přistupujme před Boha s opravdovým srdcem, v plné jistotě víry, se srdcem očištěným od zlého svědomí a s tělem obmytým čistou vodou. Židům 10.22. Tenhle symbol naší touhy po čistém životě před Bohem pak zajímavým způsobem oživí to, co máme v evangeliích, vlastně jenom v jednom evangeliu, v Janově, o Ježíšově umývání nohou učedníků. Pravděpodobně právě na místo onoho tradičního umývání rukou, což byla věc, kterou také udělal takový ten nejmladší, kdo tam byl účastník, obešel s umývadlem všechny, aby si obřadně umyli ruce. A najednou my čteme, Ježíš povstal sám, přepásal se nějakou tím ručníkem, vstal od stolu a ujal se služby nejnižší, umyl nohy. A pak se obrací k učedníkům a říká, chápete, co jsem vám učinil? Budete-li si mě od této chvíle připomínat, pak tohle nesmí zapadnout. Právě před chvílí jsme si řekli, že ve slavení večeře Páně je zdůrazněn prvek jakési důstojnosti, svobody. Slavíme to jako svobodní, ale právě tato naše svoboda nás má přivést k tomu, že to není povyšování se nad druhé, ale naopak. Milovat druhé a sloužit jim po Kristově vzoru, to je projevem onoho nového ducha, ducha pravé svobody. Já jsem svoboden od toho, abych si i o sobě myslel, že jsem něco víc. Pan Ježíš přece vstal od stolu vědom si toho, že mu Otec dal všecko do rukou, že od Boha vyšel, k Bohu odchází. Právě v tu chvíli je řečeno,
začal učeníkům umývat nohy. Tenhle prvek tedy, jakéhosi zvláštního obojího, připomínání, jste svobodní, ne otroci, ale zároveň ve té svobodě klidně si připomínejte, že máte jít ke službě. To je něco, co v té, co učeníci zažili. Nemůžu, nebo nejsem schopen v tuto chvíli pokračovat všemi těmi body severové večeře, protože ta se slaví běžně 2 až 3 hodiny, když se připomínají všechna biblická místa a všechno to tak, jak k tomu patří. Posunu se hned k tomu podstatně. V řádu hostiny na jednom místě pozvedá hlava rodiny Maces a říká, toto je chléb trápení, který jedli vaši předkové v Egyptě. A pán Ježíš před svým učedníky udělá totéž gesto. A náhle se odchýlí od předepsané formule a řekne, toto je chléb, toto je mé tělo, toto je chléb mého trápení, mého utrpení, protože to já budu východiskem nového exodu, nové svobody z nejhoršího otroctví. Ještě ten týden bude tělo Ježíše Krista vystaveno bičování a krutosti kříže, utrpení, které na sebe v tuto chvíli bere Boží syn zástupně za nás, se má stát naším chlebem. Zvláštní věc. Kdysi jsem četl, že když židovské hospodinky mají připravovat maces, má na něm být i nějaké takové připálené místo a měly by v něm být i jakési díry. Mají na to speciální takové vidličky, kterými to propíchávají. Ale prý židé sami úplně nevědí proč. Jeden z křesťanských komentátorů říká, no protože tak potom dopadlo Ježíšovo tělo, že mělo modřiny, podlitiny a bylo provodené. Ten maces skutečně tedy v těch učednicích byl připomínkou, toto je mé tělo, které se nyní vydává za nás. Jím siďte svá duš, své duše s mnohým díkčiněním, vybízí nás potom jedna liturgie večeře Páně. Siďte se tím, to znamená, přijímejte do základu vašeho života, z toho čerpejte sílu pro své další žití. Otrokář hřích nikdy nechce pustit ze svých spárů nikoho zadarmo. Ale Boží láska nám přináší vysvobození v Božím beránku, který dává sebe samého za život světa. Přijměte. Dá se tomu vůbec uvěřit? Dá se takováhle věc jen tak přijmout? A tu Ježíš pozvedá zase v řádu té hostiny další kalich k přípitku a doplňuje nám již známou větu. Vezměte a podávejte mezi sebou. Tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví. Amen, pravím vám. Už nebudu jíst tohoto beránka a nebudu pít z plodu vinné révy, dokud nepřijde království Boží. V tehdejším světě tohle byla formule přísahy. Vzpomeňte na to, jak v pozdějším příběhu apoštola Pavla je napsáno, že víc než 40 mužů se zavázalo smrtelně vážnou přísahou, nebudeme jíst a nebudeme ani pít, dokud Pavla nezabijeme. Podobnou formulaci tady vysloví Ježíš jako přísahu. Nebudu jíst už tohoto beránka a nebudu z toho kalicha pít, dokud se vše nedokoná v Božím království. Nevím, jak to tenkrát vzalo těch 40 mužů u Pavla, když se celá věc vyzradila, jeho synovec to donesl Římanům, Římané Pavla obklopili
obrovskou kohortou a dopravili ho bezpečně jinam, jestli kvůli tomu opravdu umřeli hladem, nevím. Ale Ježíš kvůli té své přísaze, Ježíš svou přísahu skutečně vzal takto smrtelně vážně. A tak jako smlouva stará, smlouva na Sinaji, byla stvrzena krví zabitého dobytčete, tak tato nová smlouva, kterou Ježíš uzavírá, bude spečetěna krví svatého beránka Božího. Ano, když Židé přinášeli beránky k oběti za hřích, kněz beránka zabil, a krví pak musel stříknout na ty, kdo přináší oběť, anebo aspoň pomazat krví toho obětujícího, protože tak se krev stává pečetí. To, co Pán Bůh s Izraelci uzavřel, smlouvu první při oběti, tak oni si ji připomínali vždycky, když přinášeli oběti, a ta krev stvrzoval, pečetil tuto smlouvu. Pán Ježíš svou novou smlouvu ustanovuje slovy, toto je krev má nové smlouvy, pijte z toho kalicha všichni. Tady je to poznamenání krví, vy si to přivlastněte dovnitř. Vědomé vstoupení do smlouvy. Vezměte, jeste. Ano, to, co pro nás Ježíš dělá v kříži, je něco obrovského. Něco, co on udělal za nás, pro nás, a my si to máme jenom svobodně vzít. Pokud si člověk jídlo nevezme, pokud ho nesní, z toho, že viděl plný stůl, síly nenabude. My jsme i dnes pozváni, abychom osobně přijali, tedy obnovili smlouvu. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný. Tohle je nová smlouva, která není jen něco mimo nás, ale skrze přijímání a jedení je dílem spásy, které Ježíš koná v nás. Vzpomeňte na to, že nová smlouva, tak jak ji zasliboval už starý zákon, říká Pán Ježíš, říká, tu novou smlouvu, kterou ustanovím, ta už nebude vnější, ale změním vám srdce, změním vás zevnitř. A Ježíš najednou řekne, vezměte tuto novou smlouvu, ten chléb a to víno, vezměte, přijměte, vezměte to dovnitř. Nová smlouva není hrozba nad námi, že když nesplním požadavky, propadnu. Ta smlouva je v nás a zevnitř nás. Od té chvíle Duch Svatý bude volat, protože krev Ježíšova volá naléhavěji než krev Abelova. Volá nás k životu v Kristu, volá nás k životu v odpuštění, v jeho lásce a v jeho moci. To je velké pozvání, ke kterému nás Ježíš v tu noc, kdy byl zrazen, zve dnes i nás. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za všechno to, co jsi pro nás vykonal. A děkujeme ti za to, že tajemství tvého vykoupení se neodehrálo nějak mimo nás, že to není jenom dávná historie, ale že i my znovu a znovu, když přistupujeme k večeři Páně, tak máme podíl na těch dávných zaslíbeních. To dávné vykoupení, které si plánovala, které si symbolicky naznačovala už od egyptského vysvobození, v Ježíši Kristu jsi učinil to největší a nejslavnější, se nyní nabízí a otvírá i nám. Přijďte. Nekupujte to, co život nenasytí, volá moudrost, ale vezměte to, co připravil Bůh. Nasyťte se tím, co život promění ze zásady. Odstraní váš strach ze smrti a dá vám podíl na věčném životě.
Děkujeme ti, že si tohle smíme připomínat znovu a znovu, i když jsme lidé, kteří každou chvíli klopítáme. Znovu a znovu jsou ty naše vykoupané nohy pošpiněné prachem těchto cest a potřebujeme nové ujištění, že tvá smlouva v krvi Beránkově platí, že ty ve své věrnosti neodstupuješ od nás. A my v tobě smíme znovu a znovu přijímat nová ujištění, že jsi s námi a v nás. Prosíme tě, aby krev Božího Beránka, kterou i dnes chceme stvrdit, že ti patříme, se v nás ozývala, aby nám tvůj duch znovu a znovu připomínal, aby k nám promlouval zevnitř, aby naše srdce zevnitř naší bytosti od této chvíle víc a víc toužilo tebe následovat a tebe ve svém životě oslavit. Prosíme o to, Bože náš a Otče, ve jménu tvého Syna, Ježíše Krista, za nás ukřižovaného Beránka Božího. Amen. Bratři a sestry, zpívejme nyní píseň 322, a Ježíš závěr zůstavil to, co nám připomíná, abychom tedy i my si takhle vykonávali, připomínali ve večeři Páně. Thank you.
milé sestry a bratři, chceme takto vstoupit do toho tajemství uzavření smlouvy, kterou pro nás Pán Ježíš Kristus otevřel, v krvi stvrdil a nám nabízí, abychom k ní přistoupili. Apoštol Pavel pak vybízí, abychom dříve, nežli tento chléb jíme a z toho kalicha pijeme, sami sebe zkušovali, abychom nejedli jen odsouzení sobě, když bychom nerozpoznali, o co tu jde. A proto konáme předtím, než přistoupíme k večeři Páně, i zpověď. Chceme v této chvíli upřímně znovu myslet na všechny své nesplněné úkoly. Chceme myslet na to, čím jsme se provinili proti svým bližním, a to Pán Bohu, to Ježíši Kristu odevzdat, složit u jeho kříže. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti, že pro tu zvláštní novou smlouvu, kterou jsi uzavřel, smíme před tebe přicházet, ne až budeme dokonalí, ale právě tehdy, když si uvědomujeme svůj hřích. Děkujeme ti, že smíme jako hříšníci přijít a vyznat, že se nám mnohé vymklo z ruku. Že jsme mnoho věcí pokazili. Že jsme se ke svým bližním nechovali vždy tak, jak si nám odkázal. Že jsme nedělali vždy to, co jsme slíbili dělat. Vyznáváme, že náš život by byl odsouzen k věčnému trestu. Nebýt toho, že ty jsi přišel a hřích všeho světa si jednorázově jedinečnou obětí vzal na sebe. A že si to vyhlásil a pozval každého, kdo cítí obtíženost svými hříchy, aby přišel k tobě. Tak to dnes přicházíme i my. A chceme u tebe složit všechno to, co by nás zabilo. Náš hřích. Milé sestry a bratři, prosím, povstaňme. A osobně, každý za sebe, odpovězme před bratřími a sestrami, a hlavně před Bohem, na tyto otázky. Bratře a sestro, vyznáváš, že jsi hříšný člověk, že nejsi před Boží tváří o nic lepší, nežli druzí lidé? Přiznáváš, že spolu s nimi neseš vinu za bídu světa? Jestliže tomu tak je, odpověz, vyznávám. Vyznávám. I já také vyznávám. A věříš, že Ježíš Kristus, Syn Boží, právě proto přišel na tento svět, právě proto kvůli nám trpěl, právě tím vedl svůj zápas mocnostmi zla, svůj život položil v oběť i pro tebe a vstal z mrtvých, aby ti dosvědčil život věčný. Jestli takto v Ježíše Krista jako svého spasitele věříš, vyznej, věřím. I já tak věřím. A na znamení, že chceme vzít vážně závazek nové smlouvy, ptám se, odpouštíš všem, kdo se proti tobě provinili? Jsi ochoten odpustit a nést Kristovo odpuštění a lásku do našeho světa? Vyznej, odpouštím. Odpouštím. I já také odpouštím. A jako služebník Evangelia Kristova, ač sám také nehodný, vyhlašuji nad vámi rozvázání z vašich hříchů. Hospodin odpouští tobě všechny nepravosti. Hospodin uzdravuje všechny nemoci tvé. Hospodin pro Krista vysvobozuje od zahynutí tvůj život. A dosvědčuji vám toto odpuštění pro vaše vyznání ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Budeme nyní
zpívat liturgii, ale dnes malilinko jinak. Já vyspívám modlitbu, kterou se modlí církev k Otci, a potom spolu s vámi zaspíváme ustanovení Večeře Páně slovy písně 328, protože dnes tu stojíme jako tělo Kristovo. Vy jste tělo Kristovo, a tedy takovou zvláštní chvíli si dnes připomeneme tím, že ta slova ustanovení budeme zpívat společně po té, co nyní zaspíváme modlitbu Páně. Posaďte se. Modleme se, Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Staňme a písni 328 zaspíváme ustanovení Večeře Páně.
králi sešli svého svatého ducha na nás i na dary, které před tebe předkládáme a způsob, že v chlebu a víně, které přijímáme a které posvěcujeme tvým jménem, se s námi potkáš ty sám ve svém těle a ve své krvi, že budeš v nás a skrze nás vstupovat do světa kolem. A tak již pojďte, neboť připraveno je všechno. Církev, nevěsta Kristova, se připravila na setkání se svým ženichem. Budeme přistupovat tak, jak je zde zvykem.